Takže čau lidi, tady Matěj, tohle to bude vyhlášení soutěže o starter pack z obchodu fifth.cz. A zároveň tady streamuju, takže je to takový zvláštní, že zároveň streamuju a natáčím a pak to nějak budu muset, no to je jedno. Každopádně jak to chci udělat. 20 lidí jsem vybral proto, teda prvních 20 lidí vylosujeme speciálním způsobem. A to tak, že přímo tu kostku, kterou jsem dostal ve starter packu, tak rozebereme. Je moc utažená, nevadí. A do každého dílku dáme jednoho člověka. Budeme tahat z klobouku. Tak. Pořádně zamícháme. Poštovný bude platit obchod Fifth. Takže za to jim taky děkuju za. Pořádně zamícháme, snad se mi to tam nějak nerozpadlo, počkejte. Pak. Pořád to tam zůstalo, jakože otevřely se některé dílky, ale tak radši už to míchat nebudu. Šáhnu náhodně rukou a vytáhl jsem hranu, takže to bude někdo z prvních 12. A je to, přátelé, počkejte. Dobře, takže první balíček vyhrál Paintkiller.cz, který bydlí kousek ode mě. A takže jestli se toho balíčku nevzdá, tak mu to budu muset donést osobně. Dobře, takže to byl první balíček a teďka budeme losovat náhodně. Tady jste. Dobrý, takže budeme losovat dvakrát, 304 soutěžících, takže minimálně jedna a maximálně 304. Takže první losování. Jdeme na to. 3, 2, 1. 133. Číslo 133. Oliver Solenský. Takže Oliver, tak se mi ozvi přes e-mail s adresou a tak. E-mail bude v popisku. A gratuluju, že jsi vyhrál, ale mám losovat do druhého, kdo vyhrál. Takže jdeme na to. 304. Takže poslední člověk má taky štěstí. Vojta Popleta. Takže Oliver Solenský a Vojta Popleta vyhráli speedcuberský balíčky. Takže ozvěte se mi na e-mail. Jestli se nikdo neozve, tak budeme losovat znova. Jestli mi Petr řekne, že to nechce, tak budeme losovat taky znova. A to je tak asi všechno. Díky za zhlédnutí tohohle videa, díky moc Fiftu za sponsoring. A u nějakého dalšího videa, ahoj, snad zase něco natočím.